transformace fotografie může znít jako něco, co by se vůbec dělat nemělo, ale opak je pravdou a někdy je to dokonce naprosto nezbytná součást postprocesu. Napadají mě hned tři důvody, proč se transformací u fotky zabývat. Ten nejjednodušší a nejprostší důvod je ten, když třeba chcete nějakou konkrétní fotografii prezentovat v nějakém formátu. A teď vás napadne asi, hej, tak prostě oříznu tu fotku. To sice můžete, ale co když tím ořezem ztratíte nějaké důležité informace a objekty z té fotografie? Co když výrazně negativně narušíte kompozici té fotografie? Jo? V takovém případě vám vlastně může pomoct nějaká jednoduchá transformace, ať už tu fotku nějak zúžíte, rozšíříte a tak dále. Za druhé nám může transformace fotky báječně pomoct u panoramatických fotek. Určitě se vám už někdy stalo, pokud jste nějakou panoramatickou fotku přes nějaký software skládali, že ten výsledek nebyl úplně uspokojivý, že prostě horizont nebyl rovně a všelicos na té fotografii bylo všelijak ošklivě pokroucené. No a to je právě další případ, kdy si krásně pomůžeme tou transformací fotky a můžeme to do značné míry spravit. No a třetím důvodem je kreativita, jo? Tím nemyslím to, že máte nahradit nějakou dlouhou oblohou, nějakou super epickou oblohou, nebo že máte umisťovat do té fotografie nějaké předměty a objekty, které tam prostě vůbec nepatří. Takové věci vůbec nemám rád a nikdy je zásadně nedělám. Ale vy můžete nějakou lehkou manipulací a transformací něco na té fotce prostě vylepšit, něco zdůraznit, jo? Když budete třeba fotit nějakou krásnou špičatou horu, můžete ji udělat o chlup špičatější, jo? Nebo pokud vám bude pozovat nějaká postavička na té fotografii, udělat ji třeba o ždibíček hubenější, jo? Prostě cokoliv, co vás nějakým přirozeným způsobem napadne a může to vylepšit tu fotku, ale přitom prostě nenabourávat nějakým způsobem tu realističnost a nepřekrucovat. A teď se pojďme už podívat na konkrétní příklady. Takže ukažme si dva příklady, kdy je vlastně velmi vhodné a efektivní tu transformaci nějakým způsobem použít. Začneme tím úplně nejjednodušším, nejprimitivnějším příkladem, který si ukážeme na této fotce z Dolomit, kterou jsem fotil na podzim minulého roku. Je to jeden krásný vodopád, fotil jsem ho na výšku. Teďka už vlastně koukáte na upravenou, zeditovanou verzi té fotografie, nicméně bez jakéhokoliv ořezu. A vlastně bych ani žádný ořez tady u téhle fotky aplikovat nechtěl. Nicméně, jak určitě dobře víte, tak pokud chcete ty fotky postovat na sociální média, jako je třeba Instagram, tak vlastně ten formát na výšku je maximálně 4:5. A já vám teďka ukážu, jak by ta fotka vypadala tady, kdybych změnil ten formát, oříznul to na 4:5. Takže kliknu myší tady vlevo nahoře na ten nástroj oříznutí a teďka se mi zobrazí vlastně ten originální formát 2:3 té fotografie. Já ho změním tady na 4:5. Tak a vidíte, že když to takhle změním, tak vlastně můžu si s tím tady šoupat jak chci, ale nikdy nebudu spokojený s tím výsledkem, protože bude tam trošičku uřízlé jezírko nebo ty stromy nahoře, bude to příliš těsno u těch okrají, nebylo by to hezké. Takže co s tím? No, provedeme jednoduchou transformaci. To znamená, tu fotku potřebujeme trošku zúžit. Takže já to zruším zase. Tak, tady vlevo nahoře vyberu obdélníkový výběr. Takhle potáhnu a označím celou tu fotografii. A teďka stiskneme zkratku CTRL-T, já to stisknu, tak, jako transformovat, tak a teďka chytnu myší tady nahoře, ten čtvereček a potáhnu lehce takhle nějak dolů. Jo, ona ta fotografie je stejně vlastně focená na širokouhlý objektiv a trošku protáhlejší je, přestože jsem aplikoval korekci objektivu, tak speciálně v té dolní třetině, horní třetině trošku protáhlejší je, takže není to zase taková změna, jak by se mohlo zdát. A nějak vkusně to teďka zúžíme, řekněme třeba takhle. A teďka stiskneme Enter, tím to potvrdíme. A abychom zrušili ještě ten výběr, ty mravence, co tady vidíte, tak stiskneme zkrátku CTRL-D. Tak a teďka zkusíme se znovu podívat, jak ta fotka bude vypadat v tom formátu 4:5. Tak, já to trošku posunu dolů. Tak a vidíme, že je to výrazně lepší. Ty stromečky už se tam vejdou, mají tam trošku
prostor od toho okraje horního, stejně tak se tam vejde to jezírko. Pořád to asi není ideální, ale rozhodně je to mnohem lepší, než to bylo předtím. Takže já si sklentro potvrdím to. Tak a máme tu fotku ve formátu 4:5, kterou už můžeme docela s radostí postovat na ten Instagram nebo i na sociální média. Čili tohle je vlastně nějaký nejjednodušší způsob transformace u fotky, který já používám relativně často, tedy kvůli právě sociálním médiím. Ale pojďme se teď vrhnout na trošku složitější a kreativnější příklad transformace fotky. Na této fotce je vlastně blbě úplně vše, co býti blbě může. Jo? Je to panorama focené na Madejře před pár týdny, fotil jsem ho velmi narychlo, zajistil jsem vlastně totiž malý překryv u těch fotografií, jsou to vlastně 3 fotky a zároveň jsem špatně srovnal stativ, takže vzniknul takovýhle paskvil, kdy vlastně nemáme vůbec rovný horizont tady, jak vidíte. Potom jsou tady různé deformace, jako ta postava je takhle shaderem na šikmo a tady je to protáhlejší, prostě všelijaké deformace, nevypadá to moc dobře, nebo respektive vypadá to divně hned na první pohled. Takže co s tím? Občas se vám určitě stane podobný příklad. U těch panoramat je to poměrně časté a pokud vlastně nemáte nějaké zkušenosti a přístup k nějakému profesionálnímu softwaru jako PetoGUI a tak dále, tak vlastně je to problém nějakým způsobem dát dokupy. Takže čím si můžeme pomoct? No opět tou transformací. Takže řekněme, že chceme napřed srovnat nějakým způsobem trošku ten horizont. Jo? Já vám teďka ukážu, co je dobrým pomocníkem při tom. Tady klikneme nahoru na to zobrazit a zvolíme pravítka. Jo? Tak vidíte, že se nám tady něco přibylo v podstatě. A já když na to kliknu a podržím tu myš a sedu dolů, tak se mi takhle hezky tady sjede ta rovná čára. Jo? A tu si tady můžeme právě dát k tomu té vodě a vidíme vlastně, jak je ten horizont super shaderem. Jo? A zároveň nám to vlastně bude pomáhat při tom narovnání toho horizontu. Tak a teďka opět zvolíme tu transformaci, ale ne tím způsobem, jako jsme to dělali před minutou. Je třeba zvolit vlastně jiný druh transformace. Jo? Sice já teďka zvolím nástroj obdélníkový výběr a celý ten obrázek vyberu úplně stejným způsobem, ale teďka nestisknu CTRL-T, ale půjdu tady do úprav a zvolím transformovat a tady zvolím pokřivit takzvaně. Jo? Já to stisknu, tak točí se nám kolečko, nějak to trvá, asi se nám Photoshop zase nad něčím zamyslel, je fakt, že ta fotka je veliká. Tak, už to máme. Tak, a vidíme, že tady po těch okrajích už i vizuálně se ta transformace trošku liší, je tady více těch bodů. A teďka vám ukážu, co s tím. Takže rozdíl mezi těmi dvěma transformace je v tom, že teďka můžu kliknout třeba tady doprostřed a potáhnu nahoru a uvidíte, co se bude dít. Jo, vidíte to? Pustím tlačítko a takto jsem tu fotku vlastně narovnal, čili ty okraje mi zůstávají, ten formát zůstává zachován, ale vlastně nějakým způsobem posouvám, transformuju ty obrazové body, ty pixely uvnitř té fotografie, jo? A takhle můžu se kliknout třeba sem. Ano, a tu postavu můžu takhle trošku srovnat. Vidíte to? Takže tohle je naprosto úžasná věc. Díky této transformaci můžete vlastně upravovat ty fotky do té podoby, jaká se vám líbí. Je třeba to dělat s nějakým vkusem. Já to teďka nebudu této fotografie nějak extra hrotit, aby to bylo perfektní, protože přece jenom to chce trošku pečlivější práci a čas. Nicméně pro ukázku to myslím naprosto stačí. Ještě tady vám můžu ukázat, když třeba chytnu za ten bod, tak můžu takhle natvrdo vlastně měnit zároveň formát té fotografie a nějakým způsobem to měnit, kdybych chtěl. Tak stisknu CTRL-Z a vrátím zpátky. Jo, nicméně teďka tady budu takhle klikat a posouvat, nazdař Bůh, jo, nebudu koukat, co se děje, jo. Tak vidíte, že vlastně to tady můžu nějakým způsobem všechno definovat, měnit a tohle je super kreativní vlastně nástroj a způsob transformace ve Photoshopu.
který vlastně nemusíte používat, pouze když chcete jako spravit nějaký průser u té fotky, jo, který vznikne třeba díky panoramatu, ale můžete ho používat i normálně, jo? U nějaké fotky, když potřebujete něco prostě nějakým způsobem třeba šikovně, nepatrně zvětšit, zmenšit, nějaký poměr, jo, těch objektů na té fotografii trošku zlepšit, když to tak řeknu, tak pokud je to děláno se vkusem, tak si myslím, že je to naprosto super věc, není důvod se tomu nějakým způsobem vyhýbat, ale přiznám se, že já to standardně teda nepoužívám, pouze v případě těch průserů, jako je třeba tohle panorama, protože prostě to nedokážu překousnout a ta fotka, ačkoliv to není žádný highlight z Madeiry, tak se mi prostě líbí, tohle místo se mi, podle mě je to jedno z nejkrásnějších míst na Madeiře, líbí se mi ty barvy, takže když je to vlastně za denního počasí foceno, tak bylo mi líto tu fotku nějakým způsobem nesprocesovat a neupravit, takže jsem se s tím trošku páral. Hned vám ukážu, jak vypadá tedy výsledek. Takže po chvilce hraní ta fotografie vypadá nějak takto, teďka vám ji tady ukazuju už v Lightroomu. Vidíte, že je to tak nějak srovnané, horizont vypadá rovně, jo, postava také vypadá normálně, není shaderem a všechno je to tak nějak lepší. Hned vám ukážu, jak to vypadalo před, takhle to vypadalo před. Takhle je to po. Takže vidíte, že je to určitě změna k lepšímu. Trvalo mi to v podstatě pár minut, ta transformace, takže rozhodně se to vyplatí a já takovýto druh transformace můžu jedině doporučit a určitě to vyzkoušejte.